Hezký dobrý večer, naši milí, nejen divadelní přátelé. Já vás vítám u dalšího pokračování živého live streamovaného pořadu Klicperova divadla Podkroví živě, Podkroví live. Co vás čeká a nemine? Samozřejmě soutěž o tuto krásnou divadelní roušku z našich krejčoven, potom také cvičení s Ebou vás čeká, no ale co vás čeká hlavně dneska, to je povídání. Povídání s hostem, který přijal pozvání do našeho Podkroví. Já jsem moc rád, že jsem za námi přišel, je to režisér, kterého si vážím a kterého mám rád nejen jako režisera, ale tak jako člověka. Doufám, že můžu říct, že to je taky můj kamarád. A není nikdo jiný než Petr Štindl. Ahoj, Péťo, pojď sem k nám, no neboj se ničeho. Ahoj, já tě zdravím. Ahoj. Čau. Čau. Čau, jak se máš? Jak se dá? Petr Štindl. Péťo, budeme si povídat nejen o divadle, budeme si povídat taky o tvém rodném městě a o tom, co jsi všechno prošel za svůj plodný život. Jestli s tím souhlasíš? Co už teď, no? No, tak krásný. Jdeme do toho. Tak krásný. Tak jo, tak jdeme do toho. Podkroví živě, Podkroví live. Dneska s Petrem Štindlem, režisérem a kamarádem, doufám, můžu to tak říct, Peťo? Rozhodně. No tak to je super, tak jsem šťastný. Peťo, začneme jednoduše, téměř od začátku, řekl bych. Tvým rodným městem je Brno. Je to tak. Brno máš rád? Brno jsem určitě měl rád a už jsem tam hrozně dlouho nebyl, protože už tam nemám ty kořeny, tak vlastně teď nevím, jak Brno vypadá, ale jako v podstatě se pořád, ač já nevím, jsem kolik let v Praze, jako spoustu, tak považuji Brno za moje město. Jo, jo. A máme tady pozdrav, dobrý večer, zdravím Alenku Hudlíkovou, děkujeme za pozdrav. Brno a Praha, ta rivalita je jaksi jasná. Pociťuješ to nějak? Ne, jako v Praze skoro nikdo není z Prahy. Tak, skoro všichni jsou z Brna. No vody nucou, no, tak jako. Ty jsi vystudoval JAMU. Tak. A tvým prvním působištěm divadelním bylo které divadlo? Kde ses poprvé profesionálně projevil? No, to je otázka, co je profesionálně, ale tak jako můžeme to říct, že vlastně jsme na JAMU vlastně založili divadlo v 7,5 a považovali jsme se za profesionály, protože jsme byli vystudovaní, dokonce snad všichni, co v tom byli, víceméně, a takže když to nebylo vlastně moc placený, tak to bylo profesionální. No, ty jsi prošel těch divadel poměrně hodně. No. V některých jsi působil i jako kmenový režisér, třeba ve Zlíně. No. Že jo. A co tě pudilo vždycky jít dál? Co byl pro tebe impuls hledat nějakou novou cestu nebo nové působiště? No, to jako asi tak úplně není. No. Člověk tu práci samozřejmě bere, jak mu přichází, a vzhledem k tomu, že se člověk nějak neetabloval třeba v té Praze, protože tam musíš vystudovat a mít ty partičky a mít všechny. A kontakty, a já jsem přišel poměrně pozdě. A v Brně jsem vlastně byl v angažmá jenom v CEDu nebo v Hadivadle a potom jsem šel do toho Zlína a to byly vlastně všechny moje zaměstnanecké poměry. Od té doby se nějak snažím udržet Volnou nohu, no. Má to svoje výhody i nevýhody? Má to hodně nevýhod, no. Ale máš to rád, ne? Že nejseš jako nikde vázaný, že si vlastně můžeš vybírat. Můžeš si vybírat. Tak je to horší a horší, bych řekl. No. Jako si vybíráš, ale tě stejně nutí do něčeho, co třeba nechceš. Ale jako pořád si vybírám, pořád si držím nějakou snad svoji svobodu a svůj nějaký standard, že nemusím. No. Ale fakt v angažmá prostě ti opravdu padnou nějaký, že musíš udělat nějakou komedii, jasně, kterou nechceš, nebo z provozních důvodů a tyhle ty věci, které by v divadle vůbec neměly být, tady, že něco musíš, no, tak ty tlaky takový jsou, no. Ty jsi představil českému obecenstvu publiku divadelnímu Floriana Zellera. Ty jsi ho pro něj objevil
Ty jsi ho pro něj objevil? No pro nás, pro publikum jako divadelní. No. Jak jsi k němu přišel? Co tě jako, na němu poutalo? My jsme tady z hodou okolností v tomhle prostoru s Jirkou Zapletalem, Filipem Richtermocem a Pavlou Tomicovou tehdy dostali šanci udělat to malé představení. Tady se dělal Troják zrovna tady, ono už je to pár let. A hledali jsme text pro ty tři lidi, který jsem měl teda domluvený, slíbený. A přišel s ním vlastně už nebuštík Julek Neumann, který tehdy už věděl, že ten Zeller je tam ve Francii, začíná být jako velmi úspěšný a to byla nějaká jeho prvotina, první hra. Tak přeložil tři kapitoly a já na základě třech obrazů jsem se rozhodl, že do toho jdu, což jako je v podstatě normální, no. Jako, většinou nevím, co to bude dělat se. No a dopadlo to dobře tehdy, no, a tím pádem se pak stalo to, že se ten Zeller vlastně tady objevoval víc a víc a já vlastně jsem ho už dělal po pátý teď naposledy v Liberci. Takže je v něm pořád co hledat? Jo, on píše prostě pořád nějak jako jinak, jo, a vlastně z toho romanopisce se stal jako vlastně divadelníkem. Jo. No a teď jako režíroval film, to je vrchol fakt, jako režíroval film podle své hry, kterou jsem taky dělal, kde jsme neotec, kde hraje Anthony Hopkins a Olivia Colman, bylo to na Sundance Festivalu a je to pravděpodobný kandidát na příští Oscary. Prosím, takže tě. Jako on je teď opravdu velká hvězda. Jede. A jsme docela rádi, že jsme ho tady měli a byly to dva pěkný večery, tak si pamatuju. Ukázal se nám dotaz od Lenky Hudlíkový. Jak vzpomínáte na představení Mephisto? No, to jsme tady taky provedli před pár lety. A já už si to moc nepamatuju, vlastně jsem zjistil, že teď mi někdo říkal, my jsme tam zpívali Internacionálu, vůbec jsem to nevěděl už jako. Vzpomínám na to rád, protože, ale už si to moc nepamatuju, ale vzpomínám na to rád i z toho důvodu, že vlastně to, co teď děláme, ty tři kamarády, se nějak tematicky prostě navazuje na to. Jasně, rozumím. A máš rád radši větší obsazení nebo menší obsazení? To fakt závisí hlavně na té hře. Je mi to celkem jedno. S větším je třeba větší práce, jak jsme dělali Furianty, jako tak velký plátna. Peklo prostě 25-20 lidí, ale v té niterní práci, když jsou tam tři, tak zase to dá dělat detailně a to je fakt úplně jiná věc, úplně jiný žánr, ale nemám s tím problém, že by to bylo velký, malý. Rozumím. To asi nevadí. Mně přijde hodně obdivuhodný, že ty jako režisér jsi vždycky velmi pečlivě připravený. Když přijdeš na zkoušku, tak tu zkoušku máš rozplánovanou, ne-li po minutách, tak minimálně po hodinách, půl hodinách. To vyžaduje určitý vhled velký do toho textu předchozího. Jak dlouho se připravuješ na novou inscenaci, kterou budeš režírovat nebo kterou režíruješ? Hele, já říkám většinou pravdu, jako jo. A tak kdybych teď řekl pravdu, tak to nebude úplně klidně, jako košer, my budeme rádi. Já si prostě nemyslím, že se zastane nějak, že to mám rozplánovaný nebo prostě to připravuju. Já prostě během té zkoušky to musím nějak vycítit, kdy už je toho dost, kdy mě to baví, kdy potřebujeme dál, potřebujeme něco zkusit, vím, že to musíme nějakým způsobem stihnout všechno tady, to tak něco dostane míň prostoru, něco víc, ono to možná vypadá tak připraveně, ale spíš je to nějaký vycítění tady toho. Jo? Rozumím. Takže není to tak, že bych se nějak připravoval. Jak dlouho se připravuje věc? Těžko říct, jako jo, tady tři kamarády, člověk má díky tomu odkladu i dva roky v hlavě a stejně jako se to pořád mění každou minutu, takže to se fakt nedá říct. Jako. Máš svůj stálý inscenační tým, který používáš výtvarníka, scénografa, dramaturga? Mám, ale nějak to jako občas je dobrý upgradeovat, že se někdo vymění, nebo on většinou nějaká výtvarnice otěhotní, to bývá takový dobrý, prostě tak ty se mění nejvíc asi. Jo, a tak trošku se to snažím teď nějak občerstvovat, aby člověk jako nezapadnul do nějakých stereotypů, ale oni jsou to jako vlastně, ty lidi jsou nějakým způsobem už sehraní přátelé, už se člověk na ně může spolehnout. Když byl člověk mladý, tak chtěl všechno dělat sám, ručit za každou úplnou blbost, za každý písmeno a ono pak člověk časem zjistí, že je lepší si najít toho člověka a delegovat to tam a věřit mu
a ono to je jako jednodušší. No. A tak musí probíhat nějaká, nechci říct kontrola, ale nějaká supervize nad tím týmem, aby to šlo v těch kolejích. No tak jasně, který... to je jako pořád a naštěstí pořád ještě platí to, že má režisér to poslední slovo, tak se občas jako zhádáme, ale no tak snad k prospěchu věci. Pojďme jinam. Tak. Otočme list, to je prima. Lumčadol, zdravím pana režiséra, bývalý lepič plakátů no, ve Furiantech. Krása, pamatuju si. Jirka Zapletal, můj kamarád Florian, srdce. Jiří, děkujeme za tento nápis. Judith Rainbow, Petře, vloni si u nás v KD uvedl finského koně, který byl českou premiérou. Jak jsi se dostal k této předloze a co tě na ní nejvíce zaujalo? A na co vám teď odpovídám? Jak jsi se dostal k předloze finského koně, kde jsi objevil ten text a co tě na něm zaujalo nejvíc? Já jsem to někde snad našel, nechal jsem si ho poslat, že mi to jako přišlo z anotace zajímavý z agentury a už jsem s tím jako párkrát otravoval v různých divadlech a dokonce i tady a tady to jako vlastně nechtěla Jana Slouková ještě, že prostě až by to bylo do besedy a pořád jsme dělali nějaký ty jiný veselý kousky. No až došlo k tomu, že prostě se ty tři kamarádi museli přeložit, protože odešli herci a nešlo to obsadit, tak jsme rychle museli změnit to, co jsme chtěli dělat vlastně v tomto termínu. Se měl dělat původně finský kůň a tři kamarádi měli být loni už hotoví. Tak my jsme to prohodili za ten rok, vlastně se to otočilo. Takže člověk na to byl nějakým způsobem připravený a padlo nám tam vlastně docela obsazení, takže to vyšlo, no. Jo. Ale je takový, že je to takový ulítlý, tak to se mi líbilo, no, finský kůň. Finský hry jsou dobrý. Čeká možná finská ve Zlíně příští sezónu. Opravdu? No. No tak vyda. Co ty a volný čas? Jak se nejlíp odreaguješ? Jo, já nevím, to je, já jako v tom člověk, že je jako vlastně nějakým svobodným povolání, tak člověk moc nerozlišuje, co je volný čas, co není volný čas, kdy pracuje, kdy nepracuje, takže to nějak tak jako plyne, jo, tak v létě se rád odstěhuju na jich na víkendový house, prostě, kde tam člověk nějak nabere tu sílu na tu sezónu. Jseš v zeleným, jseš v přírodě. Zeleným, tak to se vlastně teď díky tady panu viru stalo dřív, že tam člověk strávil nějaký... Jak jsi říkal tu rozmlouvačku, prosím tě. Péťa vymyslel báječnou rozmlouvačku totiž pro nás, nevím, herce. Nevím, o tom covid, korona promoří nás primula. Promoří nás primula, no. To je pěkný. To se nám bude vyšlo, no. To bude trendy teď. No tak jo, a jezdíš rád na kole? Jo. Jo. Tam se dobře jezdí na kole, jezdím rád na kole. Potřeba bych utáhnout střed, ale neumím to. A máš ho tady? Ne. No tak ho dovez a náš Láďa z besedy, ten ti to spraví. No a když jsme u toho pohybu, tak my si teď půjdeme zacvičit s Ebou. Ahoj, vítám vás opět u cvičení s Klisperovým divadlem. Dnes si ukážeme cvik na přední stranu stehen. Je to velice jednoduché. Posadíme se tímto způsobem na zem. Nohy máme na šířku kyčlí. Zpevníme celé tělo, bříško, zadek. Vyprsíme. A jak jsme zpevnění? Tak pomaličku jdeme dozadu a dopředu. Hlavu mám v prodloužení těla, takže si ji nikam nevykláme. A jedeme dozadu a dopředu. Pro začátečníky může být tento cvik namáhavý, proto bych tam neudávala žádné opakování. Prostě to dělejte, dokud to půjde dělat. Mějte hezký den.
Zdravíme vás, jsme zpět v Podkroví live, Podkroví živě, Klicperova divadla, našeho milovaného pořadu tady u nás s Peťou Štindlem dneska. Jsem rád, že jsi přišel. Povídáme si nejen o divadle, ale taky o tom, že Peťa rád jezdí na kole a že potřebuje utáhnout střed. Ale má kolo v Praze, no tak uvidíme, jak to dopadne. Peťo, pojďme se vrátit k inscenaci poslední, tedy zpět k divadlu a k inscenaci, kterou teďka tady, na které pracuješ. To jsou Tři kamarádi. Taky poměrně velké obsazení. Ty si ten text, nechci říct upravil, ty si ho dopsal, přepsal, pracoval si na něm autorsky. Můžeš nám to nějak přiblížit? Tak on je to hlavně, že román, jo? Docela obsáhlý román, který teda je to vlastně jako dramatizace. Chtěli jsme dělat dramatizaci, protože mně to přišlo jako dobrý titul a toho Remarka mám vlastně nějakým způsobem rád a nebo z mládí, je to takové jako fakt jako slavný autor. A akorát nějak jsme zjistili, protože to píšu s Tomášem, nebo psal jsem to s Tomášem Syrovátkou, což je bývalý dramaturg z Liberce, že ono to není zase tak úplně super pro divadlo dramatický, ale zjistili jsme přitom, že život jako Remarkův je hrozně zajímavý a tak vlastně z toho vznikla taková věc, kdy jsou to jako dva v jednom, že vlastně napsali jsme hru o, nebo hru, prostě scénář inscenace o Erich Maria Remarkovi v okamžiku, kdy píše Tři kamarády, což je vlastně meziválečná doba s přesahem k první světové válce až do druhý. Tady a se dočkáme i reálií z Remarkova života. No, který jsou vlastně dramatický a zajímavý a tak se to vlastně hezky kloubí, protože on vlastně víceméně psal vždycky o sobě v těch svých knihách. To obsazení můžeme prozradit, s kým se spotkáme v těch velkých rolích? No, můžeme. Můžeme? A kdo je velká role? No tak já si Remarka myslím, hraje výborný herec Jiří Zapletal, můj kamarád tady. To je tvůj kamarád? Jirka Zapletal je tvůj kamarád? No, tak s Florianem Zelenem je kamarád. Jo. Já jsem slyšel, že by mu dal jogurt, když tady no, byl. No, je to možný, no. No, ale Jirka Zapletal mimochodem je taky kamarád s Torberem Becem, tak, který tady byl taky. My se vždycky sem přitáhnem, pak se s těma skamarádíme, ty nový autory, no. Vždycky tady většinou v klubu. Když ještě byl klub otevřený. No a on bude zase, neboj. Dobře. On bude zase. Takže Jirka Zapletal, Erich Maria Remark, Tři kamarádi. Tři kamarádi hrají William Valerian, Vojta Říha a Michal Liry. Michal Liry. Michal Liry hrají ty tři kamarády. To je šance pro téměř novou obsadu, řekl no, bych. To jsou ti tři, co prostě tam měli být jiní tři, ale oni tady nebyli, odešli. Vesně. Tak se vlastně tady ti mladí se teď musí tady v tomto nějak jako ukázat. Mm-hmm. A pak tam spousta dalších rolí. Prostě hraje tam Natálka. Natálka má velkou roli. Holíková. Jo, Natálka Holíková. A kdo tam ještě? No spousta dalších. Honza Bílek, Lenka Loubalová. Bílek, Loubalová, mm-hmm. Kamila Sedlárová. Jasně. Je, jako takže obří zase velký plátno. Anička Kratochýlová, nová členka, ano. Další. Prostě je tam spousta nových vlastně lidí, s kterýma jsem jako nedělal, takže pro mě to taky vlastně zajímavý. Fíla Richter moc, velká role, taky mm-hmm. prostě bych zapomněl. Mm-hmm. Ostatním se omlouváme. Když se vrátím k tomu Torbenu Becovi a Vincencovi, jehož plakát tady někde za mnou. Tady někde mi tamhle je. Tamhle je. Ano, teď ho můžete vidět na obrazovkách. Vincenc. To přece taky nebyl úplně jednoduchý text a bylo na něj poměrně málo času. Nakolik jsi vycházel z nás jako z herců ve stvárnění těch rolí? Šel jsi primárně po tom textu, po těch postavách, které byly popsané, nebo si to nějak přizpůsoboval Kamči Sedlárovi, Jirkovi Zapletalovi, no, Natálce Řehořovi? No, jestli si dobře pamatuju, tak jsme to moc nepřizpůsobovali. Šli jsme přece hodně, vycházeli jsme z textu, protože jsme mu věřili, i když byl vlastně, pro mě to bylo takový překvapení, protože to je vlastně velmi vtipná hra, veselá komedie, která se tak jako prudce láme do jiného žánru, vážného, což vlastně je nebývalý. Aha, a pro mě to bylo jako, jsem říkal, že to nemůže fungovat. Ono to záhadně úplně fungovalo, takže i tento mix vlastně dvou žánrů krásně vyšel, ale jestli si dobře pamatuju, tak jsme jako upravovali jenom nějaké reálie, které tam byly zbytečné a jinak jsme to nechali tak a
vlastně jsme to nevycházelo, tak vycházelo, vždycky vycházím z vás, vždycky vycházíte z textu, tak to musí být jako v nějaký symbioze, není tam nic na sílu, no. Když se vrátím k těm třem kamarádům, ono to asi nebude věc velmi veselá, spíše naopak. Dokážeš v ní najít i nějaké zrnko smíchu nebo legrace či odlehčení? To nevím, to jako máme za sebou 3 čtené zkoušky, takže v tom se jako docela těžko teď o tom mluví, co tam jako bude. Ono by to mělo mít nějakou jako vlastně jinou kvalitu. Pro mě by to mělo být, ať už to bude... Ono by to mělo být jako příběh, který je svým způsobem dojemný a zároveň prostě bychom ho chtěli pojmout jako divadelně. Jakože by to mělo být vlastně divadelní plátno s několika vrstvama, s průběžnýma dějema, s tancem, zpěvy, krásné písničky tam doufám budou a jako by to mělo být takový trošku syntetický ve smyslu jako příběhu. No. Nemůžu vlastně říct žánr, tak není to úplně jako veselý, ale není to zase nic prostě hroznýho jako ve smyslu nějakých šoků. No. Je to prostě Remark, který je čtivý autor, když píše zdánlivě o smutných a vážných věcech, ale píše o tom s jakousi noblesou, která se možná už dneska jako nenosí, ale mě to na tom jako vlastně vždycky zajímalo, nebo člověk to četl v nějakých ty od puberty dál, jako ty knihy, dneska nevím, jestli se ještě čte, ale ti, co ho znají, tak vlastně ví, že se vlastně dobře čte a že on se úspěšně prodával jeden rok, máme to tam v textu, se jeho knih prodalo víc než Bible na celém světě, což je vlastně taková jako docela dobrá... To je dobrá recenze. Dobrá recenze, no, jako jestli to pravda, suď Bůh, ale tak je to prezentováno. A ten jeho osud je zajímavý, no, takže doufáme, že to bude zajímavý i tady v tomto smyslu. Když jsi říkal, že tam budou písničky, to znamená, že podstatnou částí, součástí té inscenace bude muzika. Tu dělá, kdo na ní pracuje? Pracuje na ní, doufám. Doufám. Jiří Hájek. Jiří, pracuješ? Jiří, potřebujeme ještě 2 poslední písně dodělat. Jo. A já o tom teď nechci ty písně teď prozrazovat tady. Jako, samozřejmě. Ale budou to jako pěkný, protože tam vystupují postavy jako Marlene Dietrich a Leni Riefenstahl a takhle, takže aha, i v tom se to nějak jako obrazí. Rozumím. 3 kamarádi, no, víte co? My si teď dáme soutěž. Tak, moji milí, budeme soutěžit o tuto divadelní roušku. Pokud jste dobře poslouchali... Mně se ta rouška nelíbí, teda tenhle. To by se nelíbí, tahle ta rouška? Ne. No tak víš co, Peťo, tak vybereme jinou. Když malý moment počkáte, tak vybereme jinou. Podívej se, já ti tady dám na výběr z roušek, které jsou další. Takže dnešní roušku... Já bych udělal takovou dramaturgii těch roušek, ano, jo? Ano, dělej dramaturgii roušek, prosím. Tak... Prosím, já tě tady takhle rozložím a prosím, vyber roušku, o kterou se dneska bude soutěžit. Dáme tady tuhle, tu, jo? Tuhle. Tak tuto, to je vítěz dnes. Dobře, to je dnešní vítěz, takže soutěžíme o tuhle tu překrásnou roušku. A pokud jste dobře poslouchali naše povídání, tak to pro vás určitě ta otázka nebude složitá. Já bych rád věděl... Kterou inscenací se po téměř 8 letech, pokud se nepletu, vrátil Petr Štindl do Klicperova divadla. Měla obsazení 4hlavé, abych tak řekl. Hrála se jak na velkém jevišti, tak posléze byla přesunuta do Besedy. Už měla derniéru. Nicméně byla to velmi úspěšná inscenace. Označil bych ji jako takovou hořko-sladkou komedii. Tedy snoubilo se v ní jak smích, tak slzy. Jejím autorem byl britský dramatik, který navštívil premiéru. Potkali jsme se tady s ním a zažili jsme spoustu krásných věcí, když koštoval například moravskou slivovici, kterou jsem dovezl já. Tak víc vám už asi nemůžu napovědět. Režii měl Petr Štindl. 4hlavá komedie, vlastně malá,
velmi oblíbená v Klicperově divadle, nejen herci, ale i diváky. Já čekám a těším se na vaše odpovědi. Soutěžíme o tuto překrásnou, nádhernou divadelní roušku, ušitou v našich divadelních krejčovnách. A Lenka Hudlíková, ten třetí to nebyl. Bohužel je mi líto, Leni, ten to nebyl. Je to inscenace jaksi mladšího data. Měla premiéru v roce 2016 a vidím odpověď Lunča Dol, Vincenc. No tak Lunčo, gratulujeme. Tady je rouška, dá se vyzvednout buď nad naší klicperácké vrátnici a nebo, jak bývá zvykem, zde v tomto live streamovém vysílání napište nám do zpráv svou adresu a my vám ji mile rádi zašleme. Takže to byl Vincenc a rouška je odevzdána, vybral ji pan režisér. Možná, když seženeme fixu, tak ji podepíše. Peťo, co muzika? Jakou máš rád muziku? Jo, no spoustu, no. A jakokrát si myslím, že to nemůžu všechno už uposlouchat, ale v podstatě... Jako víceméně. Chceš nějaký kapely? Klidně mi řekni kapely. Je něco... Řeknu tři? Tři jsou dobrý. Tři kamarádi, tři kapely. Dobře. Tak já to vezmu jako U2, uh-huh. Pink Floyd, uh-huh. Dire Straits. To je ale pěkný výběr. Dobře. To je moc pěkný výběr. To teda... teď jako aktuálně, že znova to tak člověk začal poslouchat. Jasně, rozumím, no, rozumím. Ale český... bylo by spousta jiných. A z český scény? Česká scéna. Ne, to tě nebere. Michal Prokop. Jinak asi. Ne. Kvůli textu nebo kvůli muzice? Nebo, no obojí, nebo no. Nebo snoubení no, obého. No. Honza Bílek, když říkal, že když slyšel poprvé Michala Prokopa, takže byl úplně urvaný a že vůbec nemohl se svými přáteli, kteří s ním byli na koncertě, mluvit. A že byl úplně sundaný, na dvě hodiny byl úplně... nepoužitelný. Kdy to viděl? No, to bylo pravděpodobně, když Michal Prokop neměl vousy. No. No tak jo, tak Peťo, já ti děkuju, že jsi udělal čas a že jsi nám tady krásně popovídal o třech kamarádech, o muzice, o divadle, o sportu a tvým volným čase. Je něco, co bys rád řekl lidem, kteří se na nás dívají? No, aby byli... Kolik máme času? Jo, neboj se. Hele, já jsem jenom tam přemýšlel, jo, jakože vlastně co toto kamarádství je, nebo co to jako znamená. A vůbec jsem na to vlastně nemohl přijít, jako nevíš, že máš jako známý přítel, kamarád, kdo to jako je. A jenom krátká historka. Ano. Se svou dcerou, 6letou, ještě tehdy ne, jako před 14 dny jsme šli z lesa, prostě v době viru. A ona mi položila jako záludnou otázku, co je, tati, co je nejhorší na světě, co si myslíš, že je nejhorší na světě? Což od prostě 6letého dítě to je opravdu záludná otázka. A já jsem řekl, že nejhorší je, když tě někdo, přítel, partner, kamarád zradí. Tak jsem si to jako definoval. A takže si myslím, že kamarád, přítel, partner je ten, co tě nezradí. Protože to je to nejhorší na světě. Tak jsem si to takhle jako definoval chytře a vlastně mi to pořád jako funguje. To je pěkná tečka za dnešním večerem. No a my pro tebe, Peťo, ještě na rozloučení máme takový pozdrav z Brna. Tak se mějte krásně a zítra se na vás budu těšit opět já, ovšem tentokrát s Pavlem Kekem a podíváme se na to, jaký bude dramaturgický plán na příští sezonu. Hezký večer. Naschledanou. Pozval jsem tě na naše první rendezvous. Já jsem tam stál s tebou, ty jsi stála se mnou, stáli jsme tam spolu, šťastní bez úkolů. Zpíváme písně lásky, jen tak bez nadsázky, máme tu svý randevu. Život často není fér, spolu známe vlastní směr. Život často dává mat na 100%.
máme tu randevu, zásky bez otázky je randevu, naše první randevu. Procházím se s tebou, procházíš se se mnou, spolu se procházíme, zas o tom oba sníme. Jsme spolu víc než známí a naše starý šrámy teď spolu opustíme, vždyť se jen procházíme. Život nám někdy léčky dá, vždyť to každej trochu zná. Spolu to zvámem, jen nad tím mávem. Máme tu svý randevu,